já jsem Šadrány, týte zpět, stavíme se Šadránem, Vanilla série, kde se díváme na to, jak z nejrůznějších materiálů stavíme nejrůznější věci. A nezáleží na tom, že jsme v noční můře nebo ne. Jo. Já myslím, že to tady vypadá dobře. A posledně jsem přidal ty břízový stromy, abych teda trochu zakryl to pozadí. Myslím, že to vypadá celkem OK. A na chvíli mě to připadalo, když jsem na to koukal jako takový zasytý kostma, protože tady máme v podstatě bílou stavbu a potom bílý stromy a ještě vyroste další, OK. A potom trochu zelený. Ta to rozbíjí, no, hlavně a potom s tou vodou. Že to není zase tak strašný, ale teoreticky by tady mohl být nějaký hřbitov, kde by se zbíhali kostlivci, něco takovýho, kdo ví. Každopádně, skutečnost, že já teďkon mám obnovitelný zdroj jídla, obnovitelný zdroj dřeva, tak znamená, že mám teďkon možnost vyrobit nekonečný množství nástrojů, nekonečný množství jídla, nekonečný množství torčí, takže dokážu, takže dokážu v podstatě přežít, jak dlouho budu chtít, neomezeně času a můžu si teda v tajtom světě stavět, co budu chtít. Jo. Co to bylo? Nahoře? Dole? Ve vodě? Mrtvej? Tamhle? Odkud jsi přišel? OK. Myslím, že aspoň můžeme důrazně znázornit. Ten pavuk nikdy neměl šanci, že jo? A já mám jídlo na to, abych se doplnil, takže v klidu. OK, a kromě toho teda jsem tady připravil pár věcí, máme českou plnou torčí, máme nástroje, máme víc nástrojů, tady to jsem teda našel, máme nějaký kalhoty, to je důležitý pro chlapy, že jo, a potom máme nějaký další materiály, jídlo, cobblestone, dřevo, nebo po případě slavní materiál, myslím, že to budu používat tím způsobem, a nějaký čarkouly, navíc kdybych si chtěl něco přepíct. Jo, to je ončo, tak. Tak jo, teďkon teda, když už máme zajištěný základní životní podmínky, protože jsme tady mohli žít teoreticky nekonečně dlouho, což bychom nechtěli, tak bychom se mohli podívat teda na teorii noční můry. A to je, jak se vlastně odsaď dostaneme. Protože v současné době jsme v té fázi teda, kdy já bych tady teoreticky mohl žít do nekonečna, že jo, ale nejsou tady tak pěkný kopce, ale pěkná obloha. V podstatě tady není vůbec žádná obloha, takže my jsme chtěli oblohu. Myslím, že to je hlavní problém. Lidem chybí obloha. Tak, jsem se informoval na základní principy nemoce zvané noční můra. Tak jo, podíváme se teda nejdřív na první věc a to je teorie noční můry samotný, předtím teda, než se nebudeme snažit to nějakým způsobem neodborně vyléčit. OK. Základ je takový doktorský, který byl prokázaný, že člověk, který trpí noční můrou, tak je vyvolaná jednou z několika příčin. Jedna z nich může být třeba stres. Něco, co zažívá normálně v běžném životě a potom se to přenáší do jeho podvědomí, tak mu to v noci způsobuje noční můry a znovu vyvolává ty stresy, které prožívá během dne. Což se mě určitě netýká, že jo, baby, mě tak něco nezhodí, takže můžeme popojet dál. Další věc by mohla být něco, co způsobuje špatný prostředí pro spaní, například vysoká teplota. Když žijete v nějakém prostředí, na který jste zvyklí, tak to může způsobovat, dejme tomu třeba horečka, nebo přehřátí místnosti, nebo žijete v tropech a máte zrovna 50 stupňů venku a jdete spát, tak to může vyvolat noční můru během spánku. To samé se týká z druhého konce spektra a to je studené počasí, nebo respektive studená teplota v místnosti, kde spíte. To potom teda vyvolává podobný efekt. Což se pravděpodobně mě netýká, protože když jsem spadnul do tady toho, tak jsem byl venku, že jo? Mezi psama, normálně pláněk, vypadalo to na léto, že jo, ta oblast, takže myslím, že teplota byla celkem v pohodě, že to bylo tak nějak na úrovni a myslím, že tady to taky není můj problém. Dobrá, s tím se dostáváme teda do další, té třetí kategorie a to je, co ovlivňuje vaše, jak to nazvat? Čichový smysl, to je ono. To, co dýcháte během spaní, tak
to vdechujete a zase to ovlivňuje váš organismus, protože teda váš nos cítí, co se děje venku, a když se děje něco nepěkného, jako třeba hoří, tak jako říká organismu, že to je špatný, nahodí noční můru, obranný mechanismus, že začne vás to dusit, že, a vy se probudíte, takže to je další možnost. A nějaký tady ty zápachy, který teda já bych teoreticky mohl dejchat v okamžiku, kdy jdu spát. Myslím, že už tady na něco narážíme, protože když jsem šel spát, tak kolem mě bylo hromada psů, už nějaký pátek skladovaných, takže zase jsme u toho, že za to můžou ty psy. To je úplně jasný. To je úplně jasný, ty psy za to můžou, tyhle ty psy. Ok, ok, dobrá. To bychom měli základní teorii. Myslím, že se teď podíváme na to, jak tady to léčíme. To je to, co jsem hledal. Tak jo, chtěl bych teď teda vyzkoušet jednu teorii, jak bychom mohli potenciálně vylečit tady tu noční můru. Podle mě, a já jsem mimochodem teď byl v nějaký té oblasti, jak se to jmenuje, Virulent Grove? Tam byl nějaký strom ticha, myslím, že se to jmenovalo. To bychom mohli zahodit, že jo? A tam jsem našel hromadu pouštů. Oje, to je oč, to je oč. A taky teda ten disk, že jo? A nějakou vlnu, ale a kdo potřebuje vlnu? Takže bych chtěl vyzkoušet teorii, že každá nemoc se dá vylečit nějakým poušnem, který teda je na ní speciálně udělaný. Takže vyzkoušíme toho co nejvíc, že jo? Co tady máme? Instant health, to je výborný, to je výborný. Night vision bychom mohli, regeneration bychom mohli. To jsou takový ty asi nejzákladnější, že jo? Fire resistance by tam mohla být, ale myslím, že jsme rovnou vyloučili tu možnost, že bych mohl být přehrátý nebo něco takovýho. To vyznělo divně, ale myslím, že to tam nechám. Oje. Takže zkusíme tady tu variaci. Ok, takže nejdřív. Splash Potion of Healing. Schválně, co si stane. Necítím žádnou zdíru. Ok. Potion of Strength. Zatím nic. Ok. Potion of Swiftness. Jako jsem rychlejší, ale pořád jsem tady. Regeneration. Na to bych vsadil. A Night Vision. To má co společného s nocí. Jako cítím se nadopovaný, naspínovaný, ale že by se něco změnilo, to si říct nedá. Zkusíme se vyspat. Třeba to zabere. A já můžu spát jenom v noci. No, ok, ok. No. Léky máme jakoby v organismu, necháme to působit, vyspíme se, až bude noc. Tak jo, padla noc, jdem to vyzkoušet. Ukáž to, ukáž to. A nic, ok. Vypadá to, že tady to není ta správná cesta, vůbec nic se nezměnilo. Zkusíme nějakou další věc. We'll be right back.
Tak jo. Vracím se zrovna z další oblasti, aby jsme otestovali druhou teorii. Co je tady to? Corrupted Gutteria. Oh je. A moje... Ok, jsem se tady, tady zabugnul. Já tady jsem bych chtěl vyházet pár asi takových těch největších odpadních věcí. To je určitě. Ok. To si nechám, kdyby náhodou. Tohle si taky nechám, proč ne? Toče se vždycky hodí. Tak to vypadá s armorem. Mám teď Confederate Falling 3 boty. Myslím, že docela pokrok, tyjo. Myslím, že tady to není zase trestná noční můra, jak by se na první pohled mohl zdát. Tak. A teďko. A co bych ještě budu potřebovat? Než vyhnul jsem někam ty lahvičky. Ok, jo, to je ono, tady, ok. Tak, moje druhá teorie k tomu, jak vylečit noční můru, by mohlo být, vlastně já to můžu udělat tady, že jo, tady to je sourceový blok, jo, nice. Tak, tak by mohlo být propláchnutí organismu. Jo. Něco jako, když se probudíte a nemůžete usnout, tak si dáte mlíko a najednou spíte v pohodě. By to třeba mohlo zabrat i na noční můru tím způsobem, že bychom ji zahnali a já bych se dostal do takového toho stavu, kdy jsem zase v pohodě a kdy se dokáže probudit v našem světě. To je moje teorie číslo 2, takže bereme tady tu vodu. Nejdřív to proženu vodou, ale mám i kýbl s mlíkem a to myslím, že by mohlo zabrat úplně nejlíp. Ok. Zatím necítím žádný extra větší rozdíl, ale třeba to zabere, schválně. Ok, pojďme. A jsem pořád tady. Ok. Dobrá, vypadá to, že ani tohle teorie nějak extra moc zabírat nebude. No nevadí, zkusím ještě jednu, mám ještě jednu teorii. Tak jo, teď přichází moje poslední teorie, jak vylečit tady tu noční můru. A to je, samozřejmě, no tak. Polož to tam, dobrý. A to je samozřejmě postavit se svému strachu. Oje. To je o čem. Myslím, že to je úplně ta nejlepší cesta, že jo? Protože není potřeba se ničeho bát, než strachu samotného. Takže nejdřív jsem si říkal, že bychom mohli třeba vlíst na nějakou extra vysokou věž, třeba tady to vypadá celkem fajn, co je to tady? No, you don't get a reward, ok, a nedostanu žádnou odměnu, ok. Máme jeden most, tam máme druhý most a pod náma město, ok. Každopádně, jsem tady z jediného důvodu, že jo, strach z výšek, easy, žádný strach. Tak jo, jeden druh strachu myslím, že máme zmáknutý. Věž zdolaná, vyrabovaná, nebo aspoň tam, kam jsem se dostal. Tady to vypadalo tak nějak nebezpečně, jak jsem se tomu radši vyhnul. Teďko bych se chtěl posunout teda na druhý druh strachu. A to je teda strach z utonutí. Zkusíme to, jestli to... Ok, co v pohodě, umím plovat. Oje, to je ono. Takhle jednoduchý to je. Ok, zkusíme druhý strach. Strach ze smrti. A? Tady ten má čepici. A sakra. Haha, co mě dostal, kámo. A ty ostatní uhořej. Dovolu si tvrdit, že strach mě taky nějak extra moc neděsí. Místnost plná spavneru není problém. Ok, zkusíme tady to. Strach z neznáma. To je jeden z těch... Už, sakra. Ok, hoši, ten barák je váš.
Dělám si srandu. Ten barák je můj. Oje. Strach z neznáma. Vám zavírá stejné dveře, které vedou k štěstí i které vedou ke zklamání. Ten nejhorší strach. Oje. Tak jo, řekl mi, že ještě strach z neznáma posuneme dál. Máme mysteriózní teleportér, který vede přímo sem. To vypadá jako zdroj glowstone? O, spíš to vypadá jako docela dobrá oblast, kde by se dalo něco postavit. Jo no, spousta kamene, tady už nemáme takový to hodně strakatý pozadí, tam máme hodně creeperů. Co tady vidím, co tady vidím? Aha. Píšeme něco? Intersection 2? Zlatý jablka. OK, OK. Chceš šípem do obliče? Není problém. OK. Myslím, že můžeme popojet na další strach. A to je z dvou creeperů v klaustrofobické místnosti. Oje. Jo, to je ono, to je ono. Oh no! Ne! OK. Mám kýblu lávy. Myslím, že tady tím se dá vyřešit každá klaustrofobie. Prostě si vezmete kýblu lávy a zalijete ostatní lidi lávou a je to vyřešené. Tak, OK. Dobrá, to jsme teda měli většinu strachu, dejme tomu hotovou, ale teďkon teda bych k tomu chtěl ještě přihodit jeden. A to myslím, že bude ten poslední, jakmile ho odpálíme, myslím, že to bude taky vyřešený. A vypadá to správně, oje. To je ono. Strach z tmy, ve který jsou strašidelný bubáci, který na vás čekají, oje. To bych řekl, že je asi ten nejznámější strach, takže ten si nechávám takhle krásný nakonec a budeme se tady vyřádit na tady té místnosti a plný. A slyším za sebou pavouky, vidím před sebou spawnery, tohle bude sranda. Tak jo. Vypadá to, že jsem přímo teďko nad temnotou, perfektní místo tam, kde bych chtěl dopadnout. Tady sundáme zombie, která má velký nos a občas se nevyplatí strkat nos do cizí záležitosti. OK, jump. Oje, tady to zadělej. Teď dívej se Gastovi do obliče. A hurá dovnitř. Oje. Co je tohle? Nějaký strach z temnoty? Ha! Výsměch, já říkám. Výsměch. OK. A jsme venku. Řekl bych, že tím to teda tak nějak extra nebude, protože nějaká temná místnost rozhodně snu nic nedělá. Nějaký skřeky v temnotě, nějaký potvory, který tady na mě čekají a hází po mě nějaký zápalný koule. Není problém, já říkám. Tak jo, jsem zpátky. Mám tady hromadu věcí, hlavně jídlo, koláče, myslím, že potom můžeme oslavovat ostatní úplně v pohodě. Dokonce mám tolik věcí, že to sem ani už všechno nenaházím. Myslím, že zbytek si nechám. Tak jo, jdeme vyzkoušet tady tu teorii, jestli tady to zabralo. Postavit se svým strachu, zbavit se stresu, lehnout si v noci do postele, ne ve dne. OK, teď už to jde. Tak jo, schválně, překonání strachu.
Dobrá. Jako... Jako kdybych něco slyšel. Pořád jsem tady, že si nejsem jistý, jestli se něco změnilo, ale... Rozhodně jsem něco slyšel. Rozhodně se tady něco změnilo. Myslím, že... Myslím, že se tady... Lehce schovám za ten sloup. Zastřelím tady toho skeletona. Pozdravím tamhle toho skeleta. A podívám se, co se to tamhle děje. A sakra. Skoro to vypadá, jako kdybych tady ten sen, respektive noční můru, nesnil sám a někdo mě tady zavařoval trochu víc v mý vlastní noční hře. Myslím, že tady to zavřem. OK, tu farmu si můžou nechat. Já myslím, že rozhodně se nějaký čas obejdu bez jídla, že jo, není potřeba. Ale co je potřeba, tak je se tady nepozastavovat nad obrovskýma vražednýma monstrama přímo za mnou. Ale popřemýšlet, jak se z tady toho probudíme. Já bych potřeboval nějaký speciální místo na přemýšlení. Něco speciálního. Tak jo, viděl bych to na to, že dáme základní plochu. Něco jako 7x7 by určitě stačit. Možná, že bychom to mohli ještě zvednout o jeden blok. Jo. Ještě, že máme spoustu toho lapise. Můžeme to zvednout ještě o jeden. OK, mohlo by být. Já myslím, že to je dobrý základ. A teďko na to rozjedeme speciální sochu z tomu stenu, bricku, slabu. A vlastně ještě budeme potřebovat nějaký stone a nějaký cobblestone ideálně. A můžeme se pustit do tady toho. Já bych to viděl, že ideální základ bude nějaký velikosti, dejme tomu 5x5. By mohlo být celkem fajn. Takže švihneme takový základní kámen, který by mohl být dostatečně pohodlný, dejme tomu třeba, chce se mi říct, na sezení. Jo. Teoreticky by si tady mohl někdo sednout na tady to, někdo, kdo by mohl začít přemýšlet nad tím, jak se odsaď dostaneme. Jo, to by mohl být dobrý nápad. Tak jo. Mám to položený, OK. Pár bloků a najednou, voila, na kameni sedí Mike. A nikdo ho nevidí? OK. Jedno oko, druhý oko. A tohle je ruka položená přímo pod bradou, která je loktem položená na kolenu, který je posazený na zem. Vedle toho druhá noha. A na ní jednoduše ležérně položená druhá ruka. Jo. Tady to je přemýšlející Mike. To je ono. A ten mi určitě pomůže vyřešit tady to, než se tady celá tenhle noční můra zhroutí, nebo než se na mě vyvrhne někdo, nebo něco, co si někdo vysnil. OK. Dobrá. Zatím moje teorie ani jedna se nepotvrdila, takže to nechám asi takhle otevřený. Uvidím, co tady ten budec vymyslí. A pokud byste náhodou vyměli nějaký nápad, jak se člověk může dostat z noční můry, která je magicky na vás uvalená jako kletba od čarodějnice, tak to klidně můžete zanechat v komentářích. Já si to rád pročtu, jo? Můžeme zkusit nějaký teorie. Jinak teda pro tato epizodu by to bylo všechno. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete napsat nějaký dobrý nápad, jak se odsaď dostat. A snad tady neumřeme v nějakým chřtánu v obrovskýho ptáka a bude to fajn. OK, jinak nazdár.